Zbyněk Vyčar! Já jsem si v poslední době všiml takové věci, že spousta lidí má doma nějaký zvíře, jo, nějakýho domácího mazlíčka. A já jsem to tak jako si to trošku zanalyzoval, protože mám rád tady tyhle ty módní vlny, vždycky se o to zajímám, o hipstry a tak, tak jako mě zajímali ty lidi, co mají ty mazlíčky, a teď jsem nad tím přemýšlel, podle čeho si ta zvířata domů vybírají. A zjistil jsem, že jsou jenom dva faktory. První, že to zvíře musí být úplně zbytečný. A druhý faktor, že musí opruzovat okolí. A co dává takovej dnešní rozmazlený pes? Hovna, že? To všichni vidíme, no. A pak tam jsou nějaký další věci, že jo, dělá doma brajgl, pelicha a když je páníček v práci, tak vyje, jo. Vlastně takový dnešní pes umí jedinou věc, že když mu něco hodíte, tak on to přinese zpátky. Jenže je to pak oslizlý a smradlavý, jo. Takže byste asi nechtěli, aby vám takhle donesla domů nákup manželka, že? Nebo papoušci. Co umí papoušci? No někteří umí mluvit. No ale mluvit dneska umí celá řada jiných věcí, třeba navigace, že? Kterou na rozdíl od papouška můžete vypnout. Já mám kámoše ale, který je velký milovník zvířat. Žije v takovém baráku na dědině kousek od Brna. A ten to má všecko all in. Ten má normálně doma dva obří papoušky, které by vám ucvikly prst, kdyby mohli. Jeden z nich má navíc epilepsii. Musí zobat diazepam. A to mě vždycky zajímalo, jak to vypadá, když to sekne s papouškem, že jo. Potom má obřího nějakého španělského psa, bílého, nějakého ovčáckého, který se pokusí každýho, kdo tam jde v zahradě, volupat, jako, než se dostane k tomu zvonku. A pak má tři kočky, jo. A když za ním jedu a nocuju tam, tak je to vždycky quest. Nejdřív prostě zvoním, na mě zezadu dotírá 50-kilová bestie, která se do mě snaží proniknout, jo, jako. Můžu vám říct, že mám hodně stažený půlky, jako. A trvá to dost dlouho, než se jde dolů. Pak prostě tam máte nenávistný papoušky, který prostě tam spíte, tak máte ráno jak v Amazonii, jo. Se tam začnou překřikovat. No a teď ty kočky, ne? Jednou jsem tam u něho byl a on začal rozkládat tu sedačku dole a teď přiběhla jedna z těch koček a cák, takhle se vychcela na zeď, ne? A já říkám, co to jako je? Mě nemá ráda, nebo jako to, nějaká komunikace kočičí? A on říká, ne, kocourek si to tady značkuje, ne? No, tak říkám, paráda. Ale to zase jako není taková legrace dneska. Zase vám řeknu takový smutný příběh, který jsem slyšel už před několika lety. Jak si nějaký lidi koupili z chovu krásný roztomilý štěňátko. Jeli pro něj přes půl republiky. Tam ho dali do auta, vraceli se, celá rodina jela, děcka jako radostný, jak má pěkný velký očička, hebkou srst, jo, oni jsou roztomilí, když jsou malí. No a teď, že by potřebovalo vyvenčit, tak zastavili u pole, vypustili štěňátko, přiletělo káně a odneslo ho, jo. Ale byli to nezmaři, věděli, že těch štěňátek je tam víc z toho vrhu. Tak se vrátili a vzali další, že jo. A už nezastavovali loužičky nic, dojeli domů. Štěňátko tam skotačilo po kuchyni, ne, oni začali chystat oběd. Paní domů otevřela mrazák, od tam vyletělo kuře a zabilo to druhý štěňátko. Jo. Takže obě dvě štěňátka jim vlastně zabil pták, že? Já bych to vlastně tady pro tady ty zvířecí masochisty chtěl uzavřít takovým návrhem, jak si to všechno taky můžou dopřát all in. Prosím vás, pořiďte si děcko. Jo. To je jednoduchý. Hovna budou. Zničenej majetek. Jo. Budou mlsný. Budou třeba i nevděčný jednou. Budete to mít jak s tou kočkou. Ale proti všem těmhle s těm zvířatům. Ještě, když dospějí, zvládají jednu strašně důležitou věc. Můžete si s něma zahrát Call of Duty na Xboxu. Takže množte se, díky, hezký večer.